Dobrý den, dneska to bude křenová, taky se tomu říká smetanový křen a my si do toho dáme ještě potom navrch mandle, ale to až potom. Takže první, co udělám, mám tady kousek uzenýho, takhle ho dám do vody a dám to vařit trošku. Prosím vás, té vody opravdu ne moc, protože tu vodu potom použijeme do té omáčky. A teď tady mám křen, samozřejmě očistím křen. Tak a začneme dělat omáčku. Tady mám kousek másla. Tam. Rozpustím a zase je to pořád o tom samým, že udělám základní jížku světlou. Pak do toho přidáme ten vývar z toho uzenýho a pak do toho přidáme smetanu a nakonec ten křen a pak to posypeme mandlma. Je to velice jednoduchý. No a dneska jsme jenom 4, tak jenom 4 šičky mouky, to bude stačit. Zase je to pořád jedna porce omáčky, jedna žička mouky. Tak. Krásně to uděláme světlou máslovou výšku. Tak se podívám na to maso, já myslím, že ono bylo předvařené samozřejmě, takže už to takhle stačí a to tam šoupneme. Teď si to necháme v teple a no, už děláme omáčku. Pěkně to zavaříme a máme zase těch půl hodinky na vaření, ale ještě teď ne. Jinak co se týče dochucování křenové omáčky. Křenová omáčka je stará česká omáčka a je to slano-sladká omáčka. Já ještě pamatuju, když naši zkoušející, když jsme byli zkoušeni ještě jako mladí, tak vždycky bylo, co se dává do křenovky? Ocet anebo citron? Citron, to je blbost, nic se tam nedává. Šoufneme mítko. No a zase se to musí rozvařit a provařit. Holt je s tím trošku práce. Trošku rozšlehnu ještě. No a už se nám to zase krásně vaří, takže tam můžu šoupnout smetánku. To tím mlíkem vypláchnu, aby tam nezůstal ten tuk. Tak. No a teď to tady takhle stáhnu na nějakou tu 5, 4 možná. A nechám to pomaloučku vařit, aby to nemělo tendenci se to připalovat. No a začnu strouhat křen pomalu, no. No a mám tady očištěný křen a začnu strouhat křen. Prosím vás, křen se strouhá takže 1, 2, 3 povotočím. 1, 2, 3 povotočím. 1, 2, 3. Když to nebudete takhle strouhat, tak se vám z toho začnou takový ty vocintky nebo ty vocasy, nebo bych to tak nazval. A prostě se to musí vždycky 3krát a otočím, samozřejmě je s tím práce. Nedá se to bohužel ani na žádným stroji, nebo já takový stroj neznám. Takže pořád ještě strouhám a pořád ještě otáčím. Taky si toho trošku brečím, ale to myslím, že není potřeba na mě dávat kameru. Prosím vás, dříváme, když jsme měli opravdu ten křen, který měl tu sílu obrovskou, tohle to má trošku sílu, ale zdaleka ne takovou,
tak se to trošku vždycky ještě spařilo v horké vodě, než se to dalo do té omáčky, ale to už dneska není potřeba. Tak vidíte, tady to mám opravdu na té 5, si to je vidět. A jenom takhle pomaloučku se to zase vaří. No a už to můžeme začít ochucovat. Zase první, co budeme hledat, je slanost. Tak slaný je to málo, ale už z toho uzeního tam trošku té soli bylo, takže opatrně. No a cukr, že? Tak. 1, 2. Musím to nechat rozpustit, protože dokud to nebude rozpuštění, tak by mi to nic neřeklo. No, tohle vypadá dobře. Tak pořád vidíte, jak se mi to na tu 5 pomaloučku vaří a vůbec nemá tendenci se to připalovat. Takže máme čas a počkáme a tady, protože jsme zmlsaní, tak tady mám jenom pánev, tadyhle trošku mandlí, to bude stačit, a takhle ty mandle na sucho opražím lehonce a tím to potom posypem. Tak. No, já myslím, že takhle to úplně stačí, už to vypnem. Tak. No a ještě udělám to, co naši předkové dělat nemohli, protože ponorný mixér tenkrát nikdy nebyl, takže, ale já ho mám, takže to trošičku tak, ještě to jednou ochutnám. Maloučko, ale opravdu jenom takhle hop. No a teď tam dám ten křen. Ježiš, to má sílu docela. Docela to má až nezvyklou sílu. Koukám jedním okem, protože druhý mám zalitý slzama. No a to hezky, aby jsme to měli hezký, tak. No a budeme nandávat. Omáčka je hotová, teď si tadyhle vezmu kousek toho uzeného. Ukrojím hezký plátek. Dám to takhle k tomu. Poliju to tou křenovou omáčkou. No a protože jsme zmlsaný, tak si tam ještě dáme trošičku mandliček. No ať vám chutná.